Zdravím vás, milí příznivci Městské knihovny v Litvínově. Jmenuji se Diana Kvapilová a pracuji v knihovně Oblastního muzea a galerie v Mostě. Ve svém dnešním příspěvku bych si s vámi chtěla povídat o takovém zimním bylinkování. Tedy o bylince, kterou by bylo vhodné použít pro tento čas a zároveň ji poznat i z trochu jiné strany. Tedy jak na ní nahlíželi naši předkové a jaké pověsti a lidová moudra se k ní váží. Ráda bych jim podotkla, že se nebude jednat o žádnou odbornou přednášku, ale opravdu spíše o takové povídání zábavné, které má být seznámení se zajímavostmi a nemá ambice nikoho poučovat ani ohromit výčtem odborných informací. To by bylo asi na úplně jinou přednášku. Nacházíme se v zimní a temné části roku, která byla pro naše předky obzvláště náročná kvůli počasí a obavám, zda budou stačit zásoby jídla, dřeva, krmiva a tak dále. Zajištění základních životních potřeb. My sami na sobě jistě cítíme, jak je zima pro naše tělo náročná a těžko se vyrovnáváme s mrazy či výkyvy teplot. O nemocech ani nemusím mluvit. Zejména náročné je toto období pro naše starší blízké. A ne nadarmo se dříve říkalo ne, kolik je člověku let, ale kolik již zažil zim. Protože přežít zimu vlastně znamenalo přežít to nejhorší, co nás v nastávajícím roce čeká. To ostatní už se nějak zvládne, pokud řekneme s nadsázkou. Toto období by pro nás mělo být obdobím odpočinkovým, takovým zastavením v běžném koloběhu, neboť i rostliny se nacházejí ve fázi vegetačního klidu a člověk by se měl přizpůsobit koloběhu přírody a odpočívat. A to nejen po stránce fyzické. V dnešní době, kdy se na nás valí stálý příval nejrůznějších informací a zpráv převážně negativního charakteru, je velmi těžké uvolnit se, relaxovat a užívat životního vnitřního klidu. Proto jsem si pro dnešní povídání vybrala bylinku obzvláště vhodnou pro tento účel a období. A to je třezalka. Je to bylinka má osobně velmi oblíbená a využívaná. Jedná se také o bylinku, která dá se říci je takzvaně neriziková. To znamená, její užívání je vhodné takřka pro každého. Samozřejmě při dodržení stanoveného dávkování, neboť každá bylinka se musí užívat s rozumem a rozvahou. Třezalka tečkovaná, Hypericum perforatum, náleží do čeledi třezalkovité a její latinský název vychází z řeckého hyper, to je z předložka na, a ereikon, což znamená vřes, neboť třezalka roste na pasekách a ve vřesovištích. Perforatum je z latinského slova provrtaný, děravý, neboť lísky třezalky jsou děravé a prosvítavě tečkované. Ostatně i samotný český název třezalka pochází ze staroslověnského triezati, tedy rozdrásat, rozpíchat, což se vztahuje též k, dá se říci, děravým lístkům třezalky. Třezalka jako velmi využívaná bylina je teď známá u našich západních i východních sousedů. Ukrajinský bylinář Nosal tvrdil, že třezalka je nejlepší léčivkou mírného pásma. V lidové slovesnosti má mnoho názvů. Pokud si vyjmenujeme nejznámější z nich, tak je to bylina svatého Jana, také zděšenec, láska, laskavý koření, svatojánský koření, milovníček či prostřelenec a děravec. Je to vytrvalá průměrně 60 cm vysoká rostlina s přímými nahoře větvenými bohatě olistěnými lodyhami. Má zlatožluté pětičetné květy ve vrcholových květenstvích. Kvete od června do srpna. Roste na suchých mezích, pasekách a stráních. Jistě ji každý z nás dobře zná. Často je součástí barevných kytic lučních květů a roste na okrajích polí s obilím jako jeden z takzvaných krásných plevelů, můžeme říci. U rostliny se sbírá kvetoucí nať, sbíraná po odkvětu hned ráno, když sejde rosa. Sběr by se měl provádět jen u rostlin, které začínají kvést, které ještě nemají vyvinuté plody. Suší se nejlépe zavěsené ve svazcích, ve stínu přirozeným teplem. Třezalek je také mnoho druhů, i když ostatní mají ale mnohem méně léčivých látek a sníženou účinnost. Známé jsou i vyšlechtěné okrasné druhy, které se často přidávají do vázaných kytic. Často ani nevíme, že ony červené, jakoby srdíčkové dekorativní plody, jsou vlastně cíleně vyšlechtěnou odrůdou třezalky. Květ třezalky obsahuje zejména katechinové třísloviny, silice, pryskyřičné látky a glykosidicky vázané červené barvivo hypericín. Mimo další účinné látky také organické kyseliny pro vitamin A a vitamin C. Třezalka se mezi léčenými bylinami řadí mezi první místa. Pokud si můžu dovolit s nadsázkou říct, se jí postavit takzvaně na bednu vítězu našich bylin, což lze přirovnat asi k našim medailovým olympionikům, tedy bronzová třezalka po stříbrném heřmánku a zlaté bezince. Třezalka působí jako antibiotikum, čistí krev, ve smyslu bylinkářském tedy podporuje látkovou výměnu, a má silně protizánětlivé účinky.
Další výčet jejich účinků je, že léčí většinu ekzému a poškozenou tkáň, kdy se zejména využívá při úrazech hlavy. Odstraňuje odtoky a lze ji aplikovat jak zevně, tak i vnitřně. Často se využívá jako podpůrná v kombinaci s dalšími bylinami ve směsích. Ale její hlavní účinky jsou zásadní pro duševní stav člověka. To je také důvod, proč jsem si je vybrala jako bylinku pro své dnešní povídání. Snižuje výrazně psychické napětí, uklidňuje nervy, tlumí úzkosti a zlepšuje náladu. Tento její účinek je znám od pradávna. Posiluje nervovou soustavu a působí též proti nespavosti. Ideální je podávat bylinku ve formě nálevu jako čaj. Dle potřeby i několikrát denně. Ale já bych osobně doporučovala nepřekračovat dávku jeden šálek třikrát denně. Kdy ten poslední by měl být vypit alespoň hodinu před spaním, protože může působit mírné odvonění a rušit pak klidný spánek. V jednom starém receptu jsem se dočetla krásný popis třezalkových účinků. Působí proti rozladu nejrůznějšího charakteru a náladu dobrou navrací a mrztost zlou od člověka odvrátí. A to je přesně asi to, co bychom nyní potřebovali. Doba léčby je vhodná 3 týdny s tím, že by pak měla následovat týdenní přestávka a pak můžeme pokračovat nejdéle pak ale 3 měsíce s následnou přestávkou delší. Záleží samozřejmě na psychickém stavu každého z nás. 3týdenní kura je takovou podpůrnou, ale pokud se člověk stále cítí psychicky špatně nebo má diagnostikovanou například depresi nebo jinou poruchu, určitě není třezalka jeho spasitelem a je nutné vyhledat odbornou pomoc. Oblíbený dále je tež třezalkový olej, který se lidově používá jako mazání na spáleniny, opařeniny nebo při štípnutí hmyzem. A dále lze připravit třezalkovou tinkturu, či třezalkové víno, které vám zaručeně zlepší též náladu. U třezalky ale pozor, je velmi důležité dbát na její možné způsobení fotosenzitivity u některých jedinců, tedy vznik citlivosti na sluneční záření, které může způsobit reakci na kůži po oslunění. Toto je její slabina. Tedy nevystavovat se účinkům UV záření při jejím užívání. Právě proto je vhodná jako zimní bylinka, kdy riziko v našich podmínkách nehrozí. Za socialismu zřejmě z neznalosti byl přidán třezalkový olej do nejmenovaného opalovacího krému, který pak řadě citlivých osob vyvolal až alergickou reakci na sluneční záření. Takže s třezalkou na slunci opravdu opatrně. Další kontraindikací může být těžká forma cukrovky nebo metastázující nádorové onemocnění. Obecně je nutné říci, že při takto těžkých chorobách, zejména rakovině, užívání jakýchkoliv bylinek bez důkladné konzultace nelze vůbec doporučit. A teď po tom, co jsme probrali, v čem nám třezalka může pomoci, bychom se ale mohli chvilinku věnovat pověstem, které se k této úžasné bylince váží. Dost harten und weißen Heid tun den Teufel sehr viel Leid. Tedy v překladu dobromysli třezalky a bílého vřesu ratolest dělá čertu velkou bolest. Tato stará německá průpovídka je z doby Paracelsovy, kdy třezalka byla pokládána za mocnou bylinu proti čarodějnictvím a všem ďábelským nástrahám. Ochraňovala též před hromem a bleskem. Víra v čarovnou moc třezalky se uchovala velmi dlouho i v českých lidových pověrách. Třezalka připevněná na dveře lidského příbytku měla zabraňovat vstupu zlých duchů a zastrčena za krov chránila stavení před požárem. S pomocí této rostliny se měla získat láska milované osoby, jestliže se jí tajně přilila do nápoje třezalková šťáva. Od toho také pocházejí lidové názvy rostliny láska či laskavý koření, jak jsme si říkali na začátku našeho povídání. Významnou ochranou funkci měla třezalka též pro ženy po porodu. Do první koupele novorozeněte se přidávala třezalka na ochranu proti uhranutí a šestinedělka nosila při sobě tuto bylinu pro případ, že by se setkala s divožinkami. Třezalce obecně byla připisována magická moc proti zlým nadpřirozeným bytostem. Dokonce známe lidovou pověst, jak přišla třezalka ke svým děravým listům. Díky svým léčivým a magickým účinkům byla prý třezalka trnem v oku ďáblovi a ten ji proto naděla svým rohem v lístcích dírky, aby ji zbavil léčivé moci. Ale jak vidno, nebylo mu to tedy moc platné. Další velmi významné legendy se váží ke spojení této bylinky s postavou svatého Jana Křtitele. Červenému barvivu, obsaženému v kytech, se říká krev svatého Jana. Nebo dle legendy zuřivá a prostopášná Hériodané, když jí přinesli na míse hlavu svatého Jana Křtitele, v záchvatu zuřivosti propíchala jazyk svědců za to, že neutajil její špatné skutky. Z krve, která skanula na zem, vyrostla bylina, připomínající tento ukrutný čin mající listy podobné propíchanému jazyku. Dle dalších lidových pověstí o svátku svatého Jana Křtitele, kdy létaly čarodějnice na koštěti komínem, vycházela děvčata o půlnoci do lesa, aby natrhala bylinu svatého Jana.
Jestliže jim třezalka doma vykvetla, bylo to znamení, že se ještě téhož roku provdají. Spousta pověstí jsou vlastně pohádky. Avšak řada pověr spojených s čarodějnictvím má často reální a dnešní vědou vysvětlitelný základ. Například právě červené barvivo hypericin způsobuje zároveň při vyšších užitých dávkách i červené zabarvení moči či mléka. Pokud tedy byla ona, takzvaná čarodějnice, oslovena, zda může uhranout krávu neoblíbené sousedce, aby dojela krev. Není nic jednoduššího, než přimíchat do krmení oné dotyčné vyhlédnuté krávy pořádnou dávku třezalky a kravské mléko se zbarví do červené krvavé barvy, což muselo skutečně způsobit na statku velké pozdvižení. Jak vidno, tuto úžasnou bylinku lze využít nejrůznějšími způsoby. My si můžeme třezalkový čaj koupit v lékárně, uvařit si vonavý šálek pro pohlazení a sklidnění našeho těla i mysli, a pokud budete mít chuť příští rok, až opět v květnu pokvete, můžete si její svazek usušit a zavěsit ve své domácnosti. I když na ty magické schopnosti již dnes nevěříme, tak co kdyby náhodou. Tímto se s vámi pro dnešek rozloučím a chtěla bych popřát všem hlavně pevné zdraví a ať nás bylinky provázejí v těch chvílích příjemných.